Prosím. A pokračujeme. Pojďme. Tady opatrně na ten sestup je trošku, tady už jsme byli, ano. A pozorme si kopřivama a na podlači, aby se chytli do prdele. A pojďme dále. Za chvíli se budeme nacházet v sále, kde panovníci přijímali hosty, jakože zde šlechtic válčil už několik hodin moc roku. A zde se tady ta stěna právě rekonstruuje z důvodu zachovalosti ještě bývalé zříceniny Starého Jičína. Pomalu sestupujeme k sálu obrovskému, kde byly obrovské oslavy. Nyní pojďme zde, kde i zde chyby zabrali, takže nedoporučuji chodit daleko. No, pojďme. I odsaď viděli krásně, jak bojovníci šli dobít hrad, že? Ano, hrad Starý Jičín. I zde dole vidíme Kozlovice a Kozlovice. Tak. No. Pokochali jste se. Pak jsou Kozlovice. Pokochali jste se. To jsou kravaře. No tak to jsou kravaře teda, jsme se spletli. To je blbost, kravaře jsou Opavy. Tak jsou to Kozlovice. No pojďme. No to je prostě jedno, jsme. Postupujeme. Pomalu prosím vás klamky v kamenu, ať si něco nezarazíte do piče. Hlavně nic neberte, prosím vás. Každý kamen je tady dochován. Jo. Kotelna. No však ano. Ano, blížíme se do kotelny. Správně, tady už asi paní někdy byla. Vstupujte prosím vás pomalu, protože je stráž je veliký. Ovšem, tam bych taky nedoporučovala. No tak moc nahoru nechoďte. Zde, když se podíváte směrem dolů, vidíte kotelnu. Potom půjdeme níž podívat se na ten obrovský sál. Ano.